Programová nabídka kabelové televize prošla několika změnami. U objektu bývalého Alberta jsou nové chodníky. Zastupitelstvo města zasedalo na městském úřadě. Krásný den, vítejte u dnešních zpráv. I dnes se podíváme na události uplynulého týdne, tak jak jsme je pro vás zachytili okem naší kamery. V posledních dvou měsících procházela programová nabídka kabelové televize mnoha změnami, které provázely i výpadky některých programů. Docházelo k poměrně razantním změnám, které byly vyvolány ze strany poskytovatelů programů. Měnily se distribuční trasy pro jednotlivé kanály, měnily se kódovací systémy. Tohle to bylo samozřejmě spojeno s eventuální výměnou přijímačů, s výměnou dekodovacích karet a eventuálně i dekodovacích modulů. Spoustu problémů, které vznikly především v analogové části vysílací stanice, bylo zapříčiněno zastaralým zařízením starším 10 let. U nových prvků, na které se v současné době přechází, se až po jejich zprovoznění zjistilo, že nemají potřebnou kompatibilitu a muselo se hledat náhradní řešení. Tak v podstatě došlo k výměně dekodovacích karet a distribučních tras u velkého množství programů. Smatně si vzpomínám Jim Jam, CBS Drama, CBS Reality, AXN, HBO. Ty změny probíhaly postupně, ale třeba u těch některých programů se ty problémy zjistily až po týdnu, po 14 dnech a řešily se. Poruchy nemohly být odstraněny ze dne na den, protože se musely řešit ve spolupráci s jednotlivými poskytovateli programů. Nyní už běží analogová nabídka bez sebe menších závad. I když je velká většina domácností vybavena digitální televizí, můžeme říci, že analogový příjem, tak jak je nyní nastaven, spolehlivě pověží po několik dalších let. Spíš ta perspektiva já jako technik vidím v tom, že už dnes se vyskytují na trhu televizní přístroje, které nejsou vybaveny analogovým tunerem, to znamená, tak jako to probíhá na jiných kabelovkách, nejenom u nás v republice, ale třeba i v zahraničí, tak tam se ta analogová nabídka nechává dožít pro ty majitele těch starších přístrojů. Výměna několika dekodovacích karet byla nutná i v digitálu, ale vzhledem k tomu, že je tato technika vesměs nová, nepotýkalo se to až s takovými obtížemi. Jako příklad lze uvést Eurosport, tady se podařilo výpadek odstranit během několika málo dnů. V té digitální nabídce jsme začali vysílat programy HBO zkušebně na frekvenci 666 MHz. Vysíláme HBO 1 ve vysokém rozlišení, HBO 2. Zatím je to nějaký testovací provoz. Jak se vše bude dále vyvíjet, je prozatím velkou neznámou. Mimo jiné je připraven multiplex pro eventuální extra nabídku. Přibyly programy jako v analogu, tedy AXN Black a White, CBS Drama, CBS Reality a ženami velmi oblíbený TLC. Do konce ledna bude také spuštěn nový český kanál TV Regina. Ta bude umístěna na multiplexu 570 MHz. Protože ty novinky, tak jak byly tři rezervované, tak ty už jsou vyčerpány. A když se přidá kanál, tak to prostě člověk musí proladit. Mezi časté dotazy diváků programové nabídky se řadí i kanál pro dospělé. Kanál Hustler se také přidal do digitální nabídky, nicméně podle aktuální informací je tam opět ještě problém s dekodovacím modulem. Teď se to řeší ve spolupráci s poskytovatelem programu. Jsem přesvědčený, že v nejbližší době se ten program zprovozní. I tento kanál se po proladění naskenuje se správným názvem i s datovým tokem a jeho sledování bude možné v nejbližších dnech, až proběhne potřebné dekodování. Město Ostrov v loňském roce vyčlenilo peníze z rozpočtu na opravu chodníků u objektu bývalého Alberta. Cesta z Nového Města na autobusovou zastávku u zámku nebo do Ostrovského parku už nebude pro chodce nepříjemnou procházkou. Brzy budou dvě části chodníků kolem bývalého Alberta dokončeny. Chodník jižní a severní propojku vlastně ulic směrem vlastně od teďka, co stojíme u Masopusta, sklenářství, směrem zámku a to samý z druhé strany. Oprava chodníků v těchto místech byla potřebná a to z mnoha důvodů. Tyto chodníky se udělaly proto, že soukromník koupil pozemek bývalého Alberta a oplotil si ho a nikde nebylo ošetřeno nějaké břemeno. Aby jsme spojili vlastně pěší cestu ze starého ostrova do nasídliště, tak tyto chodníky se zprojektovaly a vytvořily. Samotné stavební úpravy netrvaly dlouho a chodníky na jižní i severní straně byly dokončeny za necelé dva měsíce. Jsou to dvě větve, vidíte, ta severní, před kterou teďka stojíme, je řádově nějakých 100 metrů,
Ta druhá je trošku delší, je to chodník ze zámkové dlažby, šířka 3 metry a součástí této stavby bylo taky veřejné osvětlení. Celková cena díla se vyšplhala na zhruba 640 tisíc korun, včetně DPH. Nyní na řadu přijde kolaudace a poté už bude možné chodníky bez jakéhokoliv omezení používat. První řádné zasedání zastupitelstva města Ostrov se uskutečnilo v pondělí 20. ledna. Řešila se samozřejmě témata týkající se našeho města a okolí. Hned několik důležitých bodů projednali zastupitelé na zasedání, které se tentokrát uskutečnilo na městském úřadě. Mimo jiné bylo odsouhlaseno podání žádosti o dotaci regionálního operačního programu NUC 2 Severozápad na financování projektu Naučná stezka po starých cestách okolo Ostrova. Na řadu přišla i petice občanů z obce Květnová, kterých se na zasedání sešlo hned několik a dlouhé 3 hodiny diskutovali o problému s odpadní vodou v této obci. Nechceme se obracet na hejtmana Karlovky kraje, ani na ministerstvo životního prostředí. A ani nechceme to řešit v ostrovském bulvárním blátku, kde se napadá současná koalice s bývalou koalicí. To vám chci zatleskat. Když jsem názor lidí, sepsal jsem to, jak to bude s lidma, ale je to pravda. Je to pravda. Děkuji vám za to. Díky moc. 15. a 16. ledna proběhl na všech ostrovských základních školách zápis dětí do prvních tříd. Letos se týkal dětí narozených v období od 1. září 2007 do 31. srpna 2008 a také dětí po odkladu povinné školní docházky. K zápisu se dostavilo celkem 240 dětí. Ty si společně s učitelkami vyzkoušely, jaké je to sedět ve školních lavicích, ukázat museli svoje znalosti a dovednosti, které se doposud naučili. Celkem 44 dětem bylo nakonec doporučeno vyšetření v pedagogicko-psychologické poradně pro případný odklad školní docházky. Knihovny po celé České republice vyhlašují 14. ročník soutěže s názvem Noc s Andrezenem, která probíhá od 2. ledna až do 10. března i v naší městské knihovně. V dětském oddělení si zájemci vyzvednou hrací kartu, kde za každé vypůjčení knihy dostanou samolepku. Vyplněnou kartu s 10 nálepkami pak odevzdá zpět do knihovny. Podrobnější informace k celé soutěži se dozvíte na internetových stránkách městské knihovny. Letošní tříkrálová sbírka probíhala v našem městě a jeho okolí ve dnech 3. až 13. ledna. Koledníkům, kteří křížem krážem prošli se svojí koledou nejen Ostrovem, se podařilo vybrat celkem 98 367 korun. Z těchto finančních prostředků se oblastní charitě Ostrov podle pravidel sbírky vrátí 64 000 korun. Ty budou použity na dovybavení domovů pokojného stáří v Ostrově a Hroznětíně. Který 21. ledna si v dopoledních hodinách v Domě kultury v Ostrově připravilo Taneční centrum z Prahy pro děti ze základních škol taneční vystoupení. O tuto akci byl veliký zájem a divadelní sál doslova praskal ve švech. Účinkující předvedli svým vrstevníkům taneční úspěchy a ti, kteří měli zájem si vyzkoušet, jestli mají také pohybové nadání, se mohli přihlásit na talentové testy, které tato konzervatoř pořádá po celé České republice. Karlovarský kraj připravil pro cyklisty a cykloturisty na novou sezónu aktualizovanou mapu cyklistických tras a stezek v našem regionu. Nové vydání obsahuje kromě jiného 80 kilometrů nově vyznačených tras, ale také aktuální informace o přepravě kol prostřednictvím českých drah nebo o provozu oblíbených cyklobusů. Mapa, která je vydána v celkovém počtu 6 000 kusů, přišla kraj na 112 000 korun. K dostání bude během jara v infocentrech po celém Karlovarském kraji. Základní škola Masarykova je jednou ze 7 škol celé České republiky, jejíž žáci budou moci navštívit olympijský park Soči 2014 na pražské Letné. Celkem 40 žáků se společně se 4 učiteli vydá v sobotu 15. února do víru olympijského dění. Součástí výhry v sérii soutěží Moje olympiáda, kterých se škola aktivně zúčastnila, je i autobus, který je odveze zdarma do Prahy a zpět a také volný vstup po celém olympijském parku, kde je pro všechny účastníky připraven sportovně zábavný program.
Setkání ostrovských sportovců sice proběhne až 15. března, ale jména všech postupujících jsou známá již teď. Ve středu 15. ledna zasedala sportovní komise města Ostrova spolu se starostou města. Hlavní náplní tohoto zasedání bylo vybrat z nominovaných sportovců ty nejlepší, kteří budou bojovat o titul nejlepšího sportovce města Ostrova za rok 2013, a to ve třech kategoriích – junioři, dospělí a týmy. Nejtěžší rozhodování měli členové komise v kategorii juniorů. Kategorie juniorů bylo 9 nominovaných. Původní plán sportovní komise bylo, že bude postupovat 5 nominací, ale jelikož tam byla velká konkurence, tak se sportovní komise dohodla na to, že pustí 7 juniorů. Já jsem za to rád, protože sportovní komise podporuje tady ty dětské a mládežnické kategorie. A kterých 7 juniorů se může radovat z postupu? Atletka Anna Zekuciová, cyklisté Martin Čechman, David Zadák a Aneta Klauková, krasobruslařka Michála Lucie Hanzlíková, zatvirling Denisa Fekiačová a hokejistka Kateřina Zrnová. V kategorii týmu nakonec komise musela vyškrtnout oddíl karate, který nakonec nesplňoval nominační podmínky. A zde je 5 postupujících, twirling juniorky a seniorky, florbalisté muži a softbalisté, všichni 3 stylovýchovné jednoty Městského domu dětí a mládeže Ostrov. Dále SK Borek Ostrov volejbal junioři a fotbalisté FK Ostrov mladší žáci. Ani v kategorii dospělých to neměla komise jednoduché. V kategorii dospělých tam se sportovní komise trošičku zasekla, protože tam byla velká diskuze o tom, jak posoudit jednotlivé sporty, ale jsme demokratická sportovní komise, takže sportovní komise hlasovala a postoupilo 5 nominovaných. A dopadlo to podle tvých představ? Já jsem měl jako jeden z mála teda trošičku jiný názor, než to dopadlo, ale bohužel byl jsem prostě jenom jeden hlas, takže to dopadlo tak, jak to dopadlo. Nakonec se po sečtení všech hlasů mohou radovat tito sportovci. Štěpán Novotný jachting, Lucie Matoušková twirling, Zdeněk Plášil horská kola, Petr Šulc a Tadeáš Pavlík Xtera. Dále komise vybrala sportovní talent, nadějného sportovce do 12 let a také sportovní osobnost a rozhodla se udělit zvláštní ocenění. Jména všech 3 sportovců se dozvíte až na samotném plese sportovců 15. března, tentokrát ve stylu 60. let. V úterý 28. ledna se v 18 hodin utká HC Energie Karlovy Vary s klubem PSG Zlín v KV aréně. Více informací se dozvíte na www.hokejkv.cz. Do Domu kultury můžete zavítat v pondělí 27. ledna od 7:30 do divadelka Točna na Čikung seminář o velmi staré léčebné metodě cvičení, která patří vedle akupunktury, fytoterapie a masáže tujna do tradiční čínské medicíny. Do lázní Jáchymov do lázeňského hotelu Radium Palác jste srdečně zváni ve čtvrtek 30. ledna od 20 hodin na kytici slavných melodií a operet v podání pražských umělců. Ekocentrum naplánovalo na pátek 31. ledna od 9 hodin ráno prázdninové soutěžní dopoledne. Čeká vás spousta zajímavých otázek z oblasti přírodovědy, dopravní výchovy a ekologie. Nejlepší soutěžící budou odměněni. Městský dům dětí a mládeže připravuje na pololetní prázdniny v pátek 31. ledna od 9 do 12 hodin otevřené herny. Zahrát si můžete šipky, kulečník, stolní tenis, ale i konzolové a deskové hry a mnoho dalšího. Více informací se dozvíte v Domě dětí v pracovní dny od 10 do 18 hodin. Dnešní zpravodajský blok je vyčerpán. I v příštím týdnu se můžete těšit na aktuální zprávy z našeho města a na pořad tipy, triky, trendy, proměny plný zajímavých reportáží. To je pro dnešek vše. Na viděnou.